Aby slušnej teda, jo, nemám už vás. Jako vždycky. Ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Nějaký výkony, jo, dneska. Ta víc jich tady. Takže to bude třeba dělat večer na sále, teďka na hřiště, jo. Ahoj, Kubi. Nechceš mi vystřídat? Tam nedává.
Ale to je to samé špatný. To samé s Vencem na tom. Tak, Vlášek. Sporin. Vali. Tak, Vlášek.
Výborně. Výborně, máme. Pekada, pekada. To nejdu. Ale běhá, vole. Co jsi tam pořád? Minule jsem měl 4, už máš 6, vole. Výborně, jo, super. Přebere, výborně, výborně! Tak, Míša, tak. Výborně, Bery. Proč patou, ty na co? Nevadí, pojď ještě! Peťo, ještě! Sám! Je to hezký, pojďte hrát! Má za chvilku přijít Šíra, ale já potřebuji na lávku, vole. Jsem přelečený. Výborně, Joši! Super! Krásný bol, Čálí! Super! Ale s tou osmičkou, taky trošku.
Kotní, bere jí, couvej! Filipe, běž tady tudy. Dílo, děkuju. Takhle to zvedni celý. Celý tam je to posun. Tam je to vysazení z pantů. No. Měl jsi ten Kuwait? Jo. Proč nehráli v 9 třeba? Mohli hrát 9, proč hráli v 11? Proč jim nedali 12? Já nechápu, proč takovýhle přátelá kvůli domluvili. Proč jim nedali 12, vole, taky? Měli hrát 9 nebo 10. Lado, já budu tady. Je to tam takosově, jak to kopne za brankáře. Počkej, až to bude přerušení. Yes.
Zana! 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 Z
Oh, kurva!
Thank you.
Here you go.